Číselný obor 0 až 100, strana 13, cvičení 2. Přečteme si zadání. Lenka neměla drobné mince a zaplatila za jídlo nebo nápoje vždy o něco více. Servírka jí po každé přesně vrátila. Kolika korunami Lenka platila? To je zajímavé, budu to řešit tady do té tabulky. Jak se podívám, co kde je. První sloupeček, název. Aha, tak tady je asi název jídla, které si Lenka objednala. Cena, není zde nic, to znamená, že to musíme hledat. Kde to najdeme? V jídelním lístku nebo v nápojovém lístku? Tady máme, kolik servírka vrátila, kolika korunami platila výpočet, tak zde budeme počítat, co dala Lenka paní servírce do ruky aby si nechala za jídlo a něco jí vrátila. Dobře, tak. Kdo nepochopil, ukážeme na prvním řádku. Květáková polévka. Kolik stojí? Hovězí polévka? A uh -uh. Květáková polévka. Tady, 20. Zapíši. 20 korun. Takže teď ten výpočet. Paní servírka si 20 korun nechala za jídlo ale 30 korun ještě vrátila. 20 plus 30 rovná se 50. Čili Lenka dávala paní servírce do ruky 50 korun, protože neměla drobné. Ta si nechala 20 korun za jídlo a vrátila 30 korun. Rozumíme? Zkusíme dále. Kuře s rýží. Řízek. Ku... a ah, tady. Kuře s rýží. 65 korun. Zapíši si cenu, 65 korun, vrátila 5 korun, takže to dám dohromady, 65 plus 5 rovná se 70. Tak, jak to bylo? Objednala za 65, platila 70 korunou, 70 korunami, to možná byla 50 koruna a 20 koruna. Servírka si nechala 65 a 5 korunů ji ještě vrátila. Dobrý, risotto, pokračuji dál. Risotto je za 50 korun v této restauraci. Tak, a vrátila 50, takže 50 plus 50. Lenka měla 100 korunů, Servírka si nechala 50 korun za risotto a 50 korun vrátila. Neperlivá voda. A tady je to dvakrát. Aha, já jsem se nepodíval kolik. 2 decilitry nebo 3 decilitry. 3 decilitry, takže plnou tuhle tu skleníčku. Ale, no, 12 korun. Zapovídal jsem se a nepodíval jsem se na cenu. Tak, neperlivá voda. Zkontroluj. Tak, dobře. 12 plus 8 rovná se 20. Měla 20 korunu za neperlivou vodu 3 decilitry, si servírka nechala 12 korun a 8 korun jí vrátila. Docela zajímavé. Možná, že dokážete takhle vymyslet nějaké další příklady, jak, kdo, co platil a co mu vrátili. Zkuste to.